tady si jednou ustel. Vedle svých rodičů a jejich rodičů a jejich rodičů. Vůbec mě to neděsí. A proč by mělo? Budu tu přece ležet s tebou. Ještě to na nějaký ten čas odložíme, co říkáš? Bejt s tebou živá mě docela baví. Moc tě chci. Fakt? Tak abychom šli. Co znamená to mlčení? Nechci mu ublížit, to je všechno. Martin mi nic zlého neudělal. Tomu nerozumím. Nedávno mu zemřela matka. Dost ho to sebralo. Takže soucit. Tvůj muž je dospělý člověk. Už jsem s ním o tom mluvila. Jsem rozhodnutá. Doufám, že za téhle situace na rozvodu netrváš. Čekám na tebe doma. Brzo se mi vrať. Musíš se na to ptát zrovna mě. Prosím, co je s ním? Žije? Je mrtvý.
Kdo je? Můžu si od vás zavolat. Ne. To není možné. Potřebuju si nutně zavolat. Já vás neznám. Je to naléhavý. Před domem je telefonní budka. No, tak to promiňte, že obtěžuju. Ono se nadarmo neříká, v nouzi najdeš přítele, že jo? Teda poznáš. Přítele. Je. Tak pojďte. Děkuju. No, to jsem já, prosím tě, kde jste byli? Já se ti přece nebudu. No, to se mi nemusíš zpovídat, ale byli jsme přece domluvený, ne? Jsem svobodná. Ale to víš, že jsi svobodná, jak jsi si přála, že jo? Tvoje ironie. Ale já nejsem ironický. Seš. Dobře, tak já mlčím. Ale jenom si uvědomil, byl jsem tam zbytečně a to nebylo poprvé. Já bych chtěl vidět svý děti. No, co myslíš, můžu konečně vidět svoje děti? To je otázka. A já se ptám normálně. Tak chci slyšet normální odpověď. Ano nebo ne a kdy a kde? No, taky odpověď. Děkuju. Naschranou. Jsi spokojená? Příjemná vůně. Tu měla maminka ráda. Lucie, nesmíš být hned tak vyděšená. Tak. Na to naše manželství. Už jsme 7 let svoji. To už něco znamená. Říká se, že první krizi, ale... tu snad už máme za sebou. Já pro tebe něco mám. Byla zvenku? Mm-hmm. A jde to? Umím další ulici. Tam, co je ta velká samoobsluha. Ale do ní já nechodím. Hned vedle jsem objevila takový malý krámek. Tam snad mají všechno. Vedou to 2 mladí lidi, asi novomanželé, protože na chodníku pořád stojí kočárek. A potom je čistírna a prodej kinofilmu. Děláš pokroky. A jsem pilná. Dneska jsem vyprala prádlo a pověsila. A taky umila lustr. Všiml jsem si. Nepovídej. Vážně. Je tu mnohem víc světla. Myslíš, že bych se dokázala postarat o dítě?
Prosím, ne. Ne! Ne! Nech mě! Doufám, že si nemyslíš, že děti nosí čáp. Ne, to si nemyslím. Přicházíme o peníze. O jaké peníze? Každá ženská stojí peníze. Já ti nerozumím. Ty máš milenku? A ty se divíš? Ne. Nedivím se, že máš milenku, ale že ji platíš. Kdo mluví o placení? Mluvím o večeřích, lahvích vína, drobných pozornostech, dárky, květiny. To všecko něco stojí. Co mi to říkáš? S tvou milenkou já nemám nic společného. To je tvoje věc. Tobě je to jedno. Není to důvod. Člověk buď chce, nebo nechce. Nebo nemůže. Toužím jenom po tobě. Netrap mě! Já trápím tebe. Kdo tady byl? Nikdo? Nikdo tu nebyl. Neměla by sem vpouštět cizí lidi. Někdo by ti mohl blížit. No. Nasnídám se cestou. A tu ženskou tu taky nerad vidím. Proč? Protože ti plete hlavu. Myslím, že máš dost práce doma. Pečeš výborný koláče. Čím dál lepší. A psací stroj bych mohla mít doma? Samozřejmě. Nebo bys mohla docházet na pár hodin do školy. V mém kabinetě je místa dost. Moc bys nám ti pomohla. Já nevím, jestli bych to uměla. Co je s tebou? Taková věda to zase není. Když to odmítnu, budeš se zlobit. O mě přece nejde, Lucie. Neumím chodit ani po svém vlastním bytě. Přestaň fňukat, něco dělat musíš. Peču výborné koláče. Poslyšej, jak to vypadáš. Česala ses vůbec dneska. Nezapomeň, že já tě vidím a tvůj muž tě taky vidí. Tak dobře, tak mi ten stroj přines. Ne. Ty si pro něj přijdeš. Tak daleko nechodím. V kolik hodin tě mám čekat? Martin to nedovolí. Lucie, ty nejsi nemocná, ty jsi zbabělá.
Čekám tě zítra v 9 a budu čekat tak dlouho, dokud nepřijdeš. Jak je venku? Oblíkni se a pojď se mnou. Učím teď jednoho kluka. Lukáše. Stalo se mu to, co tobě. A víš co? Jezdí na kole. Samozřejmě s takovou partou. Přišla za mnou jeho máma, abych mu to rozmluvila, jenomže já si myslím, že kolo je pro mladýho kluka lepší než slepecká vůl. A nesnad? Ty budeš taky jezdit na kole. Cože, prosím tě, jaký tiky, ale to mi nevykládej. Dej mi ho k telefonu. Je nemocnej. Je tak, tak nemocný, že neudrží sluchátko, jo? Jo. Dej mi ho, já ho chci slyšet. Usnu. Je tak, on usnul zrovna teď, jo? Hm. Víš, co ti povím, ty tiky má z tebe, víš? Počkej moment. Jaký je sem číslo? Paní, jaký je sem číslo? Snad je to na štítku. Hele, piš si, jo. 48 12 71. Až se zbudí, řekni mu, že volal táta, že s ním potřebuju mluvit, tak mi zavolá. Já tady čekám, jo? Jo, tak dík. Smí se tady kouřit. Máte děti? Ne. Dva lidi, kteří spolu 5 let žili. To je směšný, co? Vy nepracujete? Ne. Zřejmě toho moc nenamluvíte, co? Já bydlím tady pod váma, jsem dostal byt od podniku. 2 roky jsem bydlel na svobodárně, teď bydlím mezi krabicema, ze kterých jsem nevybalil ani nádobí. Manžel pracuje taky tady v podniku? Pardon. Haló? No to jsem zase já. Hele, ten batoh jsem koupil, jo? No děkuju. Já nečekám žádný díky, jenom abys ho nekupovala ty, jo? Jo. Už se probudil? No, tak ho zbudím, no. Ale ne, prosím tě, kvůli mě ho nebuď. Víš co, já zavolám zítra přesně v 11:30, jo? Tak jo, tak ahoj. Měl bych dostat telefon, co? Abych vás furt neotravoval. No, mě to nevadí. Jenomže tolik třískáte tím sluchátkem. No, já se polepším, jo? Tak naschrán. To je pěkný. Lucie, kde mám tu košili? Tu s kapsičkou. Není vyžehlená. Nemůžu najít žehličku. No to je hloupé. Ano, to je hloupé, opravdu. A u téhle chybí knoflíček. Nespomínám si, že by matka někdy dávala do prádelníku roztrhané prádlo. Podej mi. Lucie, i když to pro tebe není snadné, chápu. Ale byl bych rád, aby domácnost byla v pořádku. Snad bys tomu mohla věnovat víc času a ne pořád někde chodit. Není roztrhaná. Kam pořád chodíš? Včera jsem ti 5krát telefonoval a ty nejsi doma. Ten knoflík ti přišiju, až se vrátím. Ty někam jdeš? Martine, ty přece víš, kam jdu. Vanda mě čeká v 9 hodin a je to k ní dost daleko. Domníval jsem se, že tuhle debatu jsme včera ukončili. Já spěchám. Lucie, ty nikam nepůjdeš. To bys si musel zamknout. Lucie, šílím představu, že se ti něco stane. Mám tě pořád před očima, jak jdeš po ulici sama.
Kdokoliv ti může ublížit, je dost zlých lidí. Jen tady jsi v bezpečí. Jen tady u mě. Jsem klidný, jenom když jsi doma. Lucko, ty nesmíš odejít. Nesmíš. Vando, nezlob se, mám něco s nohou, špatně jsem šlápla. To se stává, no. Ahoj. Proč sem chodíš? Všechno mi jenom stěžuješ. Nohu mám, samozřejmě, v pořádku, jsem v pořádku. To jsi chtěla slyšet. Vy jste zřejmě čekala někoho jiného, že jo? Mohl bych... A jistě. No, děkuju. Tak je 11:30. Jsem přesně jako hodinky, co? Jestli máš zítra dopolední, tak ve 4:00. Opravdu? No jo. Ale uvědomuješ si, co říkáš, jo? Protože kdyby to mělo být jinak, ty já tvoje zase... výhrušky. Ale ne, já nevyhrožuju, já tě prosím. Proč pořád? Prosím o něco, co mě právě náleží. Slíbil jste, že nebudete třískat tím telefonem. Sladíte? To je pro mě. Taky jste říkal, že jste z těch krabic ještě nevybalil nádobí. Kluk má astma, tak jsem si myslel, že mu pár dní na horách prospěje a teď ani nevím, jestli se mu ten batoh líbil. Ještě jste mi neřekli, jestli sladíte. Sladím, děkuju. Já nemám rád volný dopoledne. Děkuju. Kolik? Mně to moc nejde. Ještě bych vám to kafe vylila. Počkejte, až vyrostou. Přijdou za vámi sami. Promiň. Počkejte. Proč mlčíte?
to, že jsem vůl. Já vám tady denodenně brečím. Vy mě ani nepošlete pryč, že ty moje problémy vám připadají k smíchu. Ale ne, vy mi nepřipadáte k smíchu. Počkejte. Ani ty vaše problémy. Já nevím, nechcete pomoct? Ne, ne, děkuju. Stydne nám kafe. Otto, kde se tu bereš? Ježiš, to bych se měl ptát já tebe, co ty tady děláš? Já tady bydlím. Já tady taky bydlím, v šestým, už tejdem. Ahoj. Ahoj. A půjdeme spolu někdy na pivo. Svoboda. Nechce s vámi mluvit. Ne, to je vyloučené. Dovoluji si vám připomenout váš slib, že ji nebudete obtěžovat. Nikdy. Podstatné jsme si řekli. Vlastním zájmu. Máme vyšší účet za telefon. Kam pořád voláš? Jsi k ní nespravedlivý. Vidí to jinak než ty. Ona kouří. Vanda? Ne, nekouří. Kde jsi tu potom vzal ten zapalovač? Zapalovač? Jaký zapalovač? Kde je? Na stole. Kde? Oh, to bolí. Myslíš, že mě to nebolí? Cizoložnice ve středověku upalovali. Tak povídej. Byl tady soused. Jmenuje se Urban, on tam chodí k nám telefonovat. Jeho syn má astma, koupil mu batoh, já jsem nevěděla, že musíš všecko vědět. Musím všecko vědět. Bydlí v bytě pod náma. Dělá v podniku, možná, že ho zná. Silářka. Co chceš slyšet? Pravdu! Kdo jiný by to byl? Co vlastně chceš? Abych ti mohl věřit. Když kouřil, zapaloval si sirkama. Tohle je přece tvůj zapalovač. Tak co, Eva? Asi je ráda, že jste dostali byt, ne? To je ráda, že jsi mě zbavil. Teď bydlím sám. Našla jsi jinýho? Tak jsem mi řekl, že se mi to nezamlouvá. Strašně se naštvala, protože teďko nesvobodný člověk, ne? Moje žena... Co? Je ti nevěrná? Tak to bych dělal, že o ničem nevím. Teď už bych dělal mrtvýho brouka, kamaráde. Tak dík. Čau.
Každá je nevěrná. Co máte? Kvůli žehličce. Vím jistě, že jsem ji do prádelníku nedala. Nemám ve zvyku dávat žehličku mezi vyžehlené prádlo. Musel jsi to udělat ty. A proč bych to dělal? Ježíši Kriste, proč bych to asi dělal? Abych nemohla vyžehlit prádlo. A co bych z toho měl? Mohl jsi tě vynadat. A taky to děláš. Dělá ti dobře, když mě můžeš plísnit jako malé dítě. Jsi blázen. Moje matka... Já vím! Všechno dělám hůř než tvoje matka. Ta přece nikdy neměla týden nevyžehlené prádlo. Tu žehličku jsem nechala v kuchyni. To už jsem slyšel. Nikdo kromě mě a tebe tady nebyl. No tak tím si nejsem tak jistý. Co tím chceš říct? Martine, já s tebou chci žít, ale... Ale steleš si v obýváku. Protože mi schováváš věci. Šampon, kapesníky, boty. Prohledala jsem celou koupelnu. Kde je tedy šampon, co voní jako chmel? Tak dost! Chceš říct, že ti beru věci? Přesně to. To chci říct. Lucie, ty jsi blázen. Nepřišla jsi o oči, ale o rozum. Proč to děláš? Protože mi dělá dobře, když trpíš.
si zvyknout na tu tmu. Na tu věčnou tmu. Když k nám chodíš, tak ji znáš. No ale já jsem do téhle chvíle vůbec netušil, že to je tvoje žena. Svobodu je. No tak teď to víš. A já jsem pro ní cizí člověk. Tím spíš se ti svěří, když se šikovně zeptáš. Já chci vědět, s kým se stýká. A to je blbost. Ona pořád někam chodí, pořád telefonuje. Asi ode mě chce odejít. No co s tím naděláš? Ale já bych do toho neril, já bych dělal jakože nic. Já jsem úplně na dně. Tady to zavřu. Zítra můžeme být na ulici. Kde má člověk nějakou jistotu? Maminka mi neměla umřít. To mi neměla dělat. O to prosím. Jste to vy, o to? Tak teď jsi se pěkně prozradila. Ty máš nějakýho Otu. Ty to vedeš. No vida. Jak ti to jde? Vidíš, jaká jsi šikovná holka. Tak. No, tak hezky cvič. Slíbila si přece Martinovi, že už k nám nebudeš chodit. Jak jsi na tohle přišla? Jediný, co bych mu mohla slíbit, je to, že ti nedám pokoj. Mě se jen tak lehce nezbavíš, to mě ještě špatně znáš. Tak já musím běžet. Kdybys něco potřebovala, tak mi zavolej, jo? Kde máte telefon? Nevím. Martin se zlobí, že s ním špatně zacházím. S Martinem nebo s telefonem? Na rozbitej telefon se přece volá mechanik. Martin má nějakého známého. Slíbil mu nový aparát. Prý nějaký super. No tak dobře. Tak vyjdeš ven a zavoláš z budky. Podávám ti ruku, Lucie. Výborně, fajn. Já s tebe přece jenom udělám člověka. Chodíš nakupovat? Občas. Chodí Martin, vy? Chodí Martin. Chodíš vůbec ven? Jak dlouho jsi nebyla venku? Tak ty papíry si obstaráš sama. Tobě musíš pořád dávat nějaký úkoly. Připadám si jako na pionýrském táboře. No tak dostaneš medaily. Ale jenom když zvítězíš. A ty zvítězíš. Podobu jste vystihl dokonale. Když uvážíte, že jsem musel pracovat, teda nechci se chlubit, ale podle téhle černobílé fotografie. Vaše paní matka musela být opravdu šarmantní dáma.
žila jenom pro mě. Moře. Jaké moře? Moře. Klidné nebo v moři? Velké vlny nebo malé? Ten obraz přece musí mít nějakou náladu. A jaká je obloha? Je tam loď nebo přístav? Ráda bych to věděla. Co tam ušle? Je tam všechno přesně, jak to říkáš. Dost se ochladilo. Proč si myslíš, že dělám čaj? Myslela jsem na to, že jsi zapomněl deštník. Musel jsi zmoknout. Prší celý den. Tady jsem měla svetr. Vložila jsem ho sem. Chceš svetr? Dala jsem ho sem. Chceš, abych ti podal tvůj svetr? Kde byl? Rád ti cokoliv podám. Počkej, udělám to sám. Vlastně jsem tě chtěla poprosit, abys ten obraz sundal. Chci tady mít obrazy, které znám, které jsem viděla, a proto si je můžu kdykoliv vybavit. Ale to je pošetilé. Možná, že je to pošetilé, ale já nechci, aby tady visel. Zapomínáš, že jsem ho dostal od podniku darem. Dělá se to tak. Než někoho vykopnou, musí mu ten odchod osladit. Já vím, je to možná sobecké, ale já tě prosím, sundej ten obraz. Přestaň. Dám ti jednu kostku. V poslední době si trošku přibrala. Když dovolíš, osladím si sama. To snad ještě... No. A jsem rozsypala cukr? Sebrala jsem všechny? Skoro. Ještě? Ještě. Budeš mi muset pomoct. No. Promiň. Kam jdeš? Na pivo. Čaj mi nechutná.
Martin. Martin, jsi tady? Martine! Co chceš dělat? Martine! Já vím, že jsi tady! Co chceš dělat, Martine? Martine, kde jsi? Martine! Tak se stalo? Byl jsi pryč? Říkal jsem přece, že jdu na pivo, ale pak jsem dostal výčitky svědomí, že tě tu nechávám samotnou. Nesmíš mě nechávat samotnou. Co pak se stalo? Měla jsem hrustý strach. Ale ty vůbec nejsi mokrý. Přece tam prší. Tentokrát jsem si deštník nezapomněl. Proč nesmím telefonovat? Bez telefonu. To nevadí. Mě stejně napadlo, že bych ji neměl tolik volat. Věnovat se něčemu užitečnějšímu. A oni stejně jsou přes víkend na chalupě. Děkuju za květiny. Jakou mají barvu? Tři jsou červený, jedna žlutá, jedna bílá, karafiáty. A hoděj se k vám. Nechcete si nalít? O, rád. Oto, kdyby se vaší ženě stalo to, co mě, chtěl byste, aby se k vám vrátila? To je těžký. Těžko říct. Slepou byste ji mohl docela klidně zabít. Neměl byste chuť? Lucie. Co vám provedla? Co to povídáte to? A nebo potrápit, a nebo trošku víc. V žádném případě. Víte, co je nejhorší o to? Když si někam něco položíte, nějakou věc, třeba pixlu s kávou, já si často vařím kávu, a dáváte si ji pořád na jedno místo, abyste ji našel. Ta pixla tam není. A zase je. A zase není. Když vás takhle doběhnou věci, když si takhle s vámi hrajou, ale není to veselá hra, to potom máte pocit, že šílíte. Ale to si zvyknete asi. A nebo že jste blázen. Zvlášť, když vás pořád někdo přesvědčuje, že ta věc je pořád na tom samém místě. Zrovna na tom místě, kde vy nemůžete najít. O to, jak se dá zešílet. Takhle já...
Já vím, on Martin je teď takový nervózní. Já mám pořád pocit, že se na mě někdo dívá. Jo, já se na vás dívám. Ale ne vy. Vy přece nejste zlý. Nechtěla byste si třeba někam vyjet? Třeba k moři. Sakra. Já nemám rád neděle. Ti nosí květiny. Tam se ti kdo ti nosí květiny? Kdo myslíš, že mi nosí květiny? Vanda jistě ne. Ostatně, co by tady dělala Vanda? Slíbila ti přece, že už mě nechá na pokoji, takže tam musel být někdo jiný. Kdo asi, kdo nosí ženě květiny? Někdo, kdo jí má rád. Ty mi květiny nenosíš. Jiří mi nosil květiny. Ale kvůli tobě se mě musela vždycky zničit. Jiří je mrtvý. Není. Ano, říkám ti, že je mrtvý a zabila si ho ty. Zabila si ho. Ne. Ale ano. Ne. Zabila si ho. Ne, zavinil to ten nákladňák. Já jsem ho nezabila, já ne. Kdo řídil auto? Ale to ten nákladňák, já ne. Žádnej nákladňák, ty jsi ho zabila. Nezabila. Ne! Zabila, lžeš sama sobě! Celý život si něco nalháváš! Zabila si ho! Ale ano, zabila! Zabila! Pro boha tohle neříkej! Dělej si, co chceš, schválej mi věci, telefon, všecko! Ale tohle pro boha neříkej! To jsem nemohla udělat! Bluzu. Sluší ti. Ještě jsem ji na tobě neviděla. Na něco jsem se tě ptala. Můžeš mi pomoct? Mohla bych tady u tebe bydlet aspoň na čas. Lukášovi jsem taky pomáhala. Všem pomáhám. Tvrdila jsem mu, že může jezdit na kole. A on mi věřil. On mi tak bezmezně věřil. A jenom mě, protože jenom já
Říkala jsem mu, že může dokázat všechno, co bude chtít. Že může všechno. To není pravda. Nemůže. Žádný člověk nemůže všechno. Slepej prostě nemůže jezdit na kole. Proč by měl? Lucie, ty taky nemůžeš. Co nemůžu? Nic nemůžeš. Tedy skoro nic. Přišla za mnou jeho máma, seděla tady na té židli a čekala na něj. Já už to věděla. Věděla jsem, že se na tom kole zabil. 20letý kluk. Kluk, který mi věřil. Vando, no, je mi to hrozně líto, ale... Byla to nejhorší chvíle mýho života. Celou tu dobu, co jsme tady seděli, já jsem věděla, že její jediný syn už nežije. Já jsem o něm mluvila, jako by žil. A jsem neměla odvahu jí to říct. Já jsem se usmívala. Mluvila jsem o počasí, o módě, žvanila jsem nesmysly. Jakože já nic, jakože já za nic nemůžu. A přitom za to můžu. Jenom já. Já jsem ji nechala odejít, aby to za mě musel udělat někdo jiný. Možná hůř, nebo líp. Hlavně, abych já u toho nebyla. To je strašný tohle o sobě vědět. Vždyť já sama žít neumím. Neměla jsem nikdy k ničemu odvahu. Ani se vdát, mít děti, něco riskovat. Kde beru to právo mluvit do života jiným? Přináším lidem jen neštěstí. Ne, to neříkej, to není pravda. To není pravda. Spousta lidem si pomohla, Vando. Tak, Lucie, tak mi pomož taky. Já ti nechci pomoct. Vrať se domů k muži. Pro ten stroj si pošlu. Tady. Pojedeme teď. Tak. Já sama. Jméno vašeho přítele na tom náhrobku není? Není. Pojďte, Lucie, bude pršet. Nastydnete. Jak to, že není? No už je to tady. To jsem si myslel, že náš první společný výlet povede do veselějších míst. Jak to, že není? No to trvá nějakou dobu, než nápis vyrejou.
prosím vás, nenechávejte mě tady. Podírat cokoliv, půjď kamkoliv, jenom mě vemte s sebou. Martine? Líbíš se mi, Lucie. Dokonce moc. Já s ním nemůžu zůstat. Na jeho místě bych taky žárlil. To není žárlivost. Odveď mě odsaď, prosím tě. A kam? Koho patroníš? Kamkoliv. Ale buď rozumná, Lucie, já mám co dělat sám se sebou. Víš co? Dej to s Martinem dohromady a my dva... Co by dva? Tak jsme dospělí, tak se musíme... Martine! Co chceš dělat? Co to? Co se děje? Martine! Vypadně! Vypadně! Co se děje? Hajzle, vypadně! Slyšni se. Povídám ti slyšet. Tady.
věci. Škoda, že nemůžeš vidět tu hloubku. Já tě schodím dolů. Každý uvěří, že jsi skočila sama. Jsi slepá. Sebevražda. Jenomže ty mi nevěříš. Ty jsi mi nikdy nevěřila. Myslíš si, že jsem slaboch, že to nedokážu. Ale já to dokážu. Tak to udělej. Na co čekáš? Udělej to. Ty mi pořád nevěříš. Ale věř mi. Odtud neodejdeš živá. Oh, nebojím se tě. Myslím na Jiřího. Ale bože. Ten tvůj Jiří žije. Slyšíš? Říkám ti, že žije. Nevěděla. Nikde jsem neudělal chybu. Musel jsem ti lhát kvůli tobě. Slepou tě nebude chtít. Stejně už na tebe zapomněl. Lucie, prosím tě, už je to za námi, začneme znovu, já se změním. Jen já tě doopravdy miluju. Lucie! Lucie! Prosím. Jirko. Lucie. Jirko. Konečně. Jirko. Thank you.
patrně nešťastná náhoda, byl opilý.